Toto video vzniklo za podpory členů kanálu. Děkuji. La Influencia je španělský hororový film z roku 2019, který tak nějak prostě existuje. Pojďme se přesto rychle dostat. Tohle je hororová chvilka, kde se podíváme na hororový film a o čem vlastně je. Něco mezi recenzí a čtenářským deníkem znuděného studenta. Čekejte hodně spoilerů na celý film i konec filmu a tunu hloupých vtipů. Po úvodních titulkách se záběry pavouka pořádně zblízka, aby se arachnofobici pořádně zatřásli v sedačkách, se dostáváme do velkého temného domu a poznáváme naše hlavní postavy. Alicia hraná Manuelou Velez, Michaela hraného Alainem Hernandezem a Noru hranou Claudie Placer. Plus také Alinu sestru Saru hranou Maggie Sivantos. V domě to vypadá naprosto temně, jako by okna nepropouštěla žádné světlo a dozvídáme se, proč se Alicia vydala zpátky domů. Protože jejich matka umírá. A když otevře dveře, vracíme se do minulosti, kde vidíme malou Alicii, jak přistupuje k její matce, kterou hraje Emma Suarez. Naprosto znudilá opatrovatelka Anna se zeptá, jestli slyšela správně, že Alicia je sestřička a po souhlasu je ponechána s matkou o samotě. Skvělé. Zpátky do minulosti, kde se malá Alicia zeptá mámy, jestli umře stejně jako táta, načež matka odvětí, že to přesně by se jí líbilo a ukáže své magické schopnosti, když myslí zavřet dveře. Jak děsivé. Sara toho má dost, musí se starat o matku už nějakou tu dobu a chce aspoň chvíli klidu. Alicia si povídá se Sarou ohledně toho, jak tam vůbec nechce být a že všechno je hnusný a jak nesnáší její matku. Všechno je strašný, všechno je špatný, světlo vzadu zhasne a když se znovu rozsvítí, je možné tam vidět obličej. Jak děsivé. O, a taky když jejich matka upadla do komatu, Saru přestal bolet zub. To mimochodem bude velmi důležité. Falešný jumpscare, když se Mikkel připlíží zezadu a taky se dozvíme, že Alicia má jakýsi problém s nechtem u palce na noze, což znovu bude popravdě důležité. Nakonec ale usne a to dává Noře perfektní možnost se vplížit do pokoje její babičky a pak se vedle babičky zvedne jiné dítě a bum, byla to noční můra. Jak se asi Noře spí při tom příjemném červeném světle? Nora pak objeví náhrdelník a za ní se nachází to samé dítě z její noční můry. Tohle ani není jeden z těch momentů, kdy si řeknete, tyjo, mám pocit, že jsem něco viděl. Tohle je prostě až moc viditelný, takže to ani není tak moc děsivý. A pak se Nora jako duch dokáže dostat přes staré skřípavé schody do sklepa, aniž by si její otec všiml. Což je geniální, dobrá práce. Šicí stroj navíc šije sám od sebe a dveře se zavírají. Babička má dům očividně pořád pod kontrolou. Světla v domě navíc trochu nefungují a tak se Mikkel rozhodne je opravit a dostaneme tu nejpodivnější scénu, co jsem kdy v hororu viděl. Mikkel si pustí metalovou hudbu, se zpívákem zakřičí, zatímco předstírá, že hraje na kytaru a pak to rádio uprostřed písničky prostě vypne, protože jeho pozornost zaujme místnost plná rituálních objektů. Sošky, lepky a tajemné knihy. Nora se mimochodem ve škole nemá moc dobře a navíc venku je naše tajemná dívka, která poškrábe auto, zatímco učitelka si ji nevšímá. Možná je neviditelná pro ostatní, ale osobně si nejsem jistý, jak ty schopnosti fungují. Nicméně později je ta tajemná dívka reálná, takže učitelka jenom ignoruje zvuk škrábání o auto venku a její periferní vidění neexistuje, hádám. Mikkel si zatím povídá s naší matkou o tom, jak je čarodějnice a pak ji z jakéhosi podivného důvodu sáhne na oko, které se otevře. Proč jí sahal na oko, nevím, ale Mikkel je trochu divnej. Pak navíc přichází naše opatrovatelka Anna a tak Mikkel jde do města koupit pár věcí. Pak si ještě podívá do přístavu, což znovu později bude důležité. Moje otázka v tu chvíli je, proč tam jsou? Co tam sakra dělají? Opatrovatelka se o mamku stará, zatímco Sara není doma. Alicia a Mikkel ničemu vyloženě nepomáhají a kvůli matce, která je v komatu a navíc jí celý život nesnáší, se přestěhovali, odešli z prací a jejich dceru dali do jiné školy a odtrhli ji od přátel a známých. Skvělá práce. Příbuzní se sejdou ohledně poslední vůle umírající matky a je jim řečeno, že Nora má zdědit naprosto všechno, až babička umře. To všechny mírně překvapí. A Nora se jde zatím podívat za babičkou, která s ní očividně telepaticky mluví. Ale Noře to vůbec nevadí, protože děti v hororech jsou... no, děti v hororech.
Zatím dochází ve vedlejší místnosti k hádce. Nikdo není úplně spokojený s tím, že Nora má zdědit všechen majetek, a tak se dozvíme, že maminka byla hnusná v podstatě na všechny. Přeskakujeme do večera. Mikkel má novou práci, vykládání ryb. Proč tam, sakra, pořád zůstávají? Nora nespí tu noc moc dobře, a tak si ustřihne svoje vlasy a dá je do přívěsku, který si předtím našla. Protože proč ne? Komunikuje s její babičkou, jako by se nic nestalo. Zpátky do školy, kde je Nora samozřejmě šikanována, jak pravidla hororů říkají, ale pak se potká s tou temnou dívkou a pěkně si pokecají. Ta dívka se jmenuje Luna, mimochodem. Tohle byl moment, kdy jsem se začal pořádně nudit. Uběhlo 30 minut filmu, ale zatím jsem pořád neměl pocit, že by se dělo něco zajímavého. Celý film se nepříjemně táhne a spousta scén je tam trochu zbytečně. Alicia a Sara si povídají ohledně toho, jak hrozný pořád všechno je a jak tam Sara Alicio potřebuje. A Nora je u babičky, zavřená uvnitř. Dveře jsou zamčené, a tak se Alicia rozhodne dveře rozsekat sekerou. Babička útočí na Noru z nějakého důvodu a hází všude věcmi, rozbíjí světla, schazuje knihy a tak dál. Když tak Alicia konečně vběhne dovnitř, Nora je v bezvědomí. Je čas vypadnout. Ne, vážně, tohle ani není otázka toho, co se mohlo stát. Očividně se stalo něco nevysvětlitelného, ale Alicia samozřejmě ničemu z toho nechce věřit. Zpátky do minulosti. Už když byly malé děti, jejich matka dělala spoustu nadpřirozených věcí. Maminka se v minulosti rozhodla, že nikdy nechce umřít. Alicia se rozhodne udělat něco drastického. Matku odpojí. Sara ale nemá v plánu nechat matku zemřít a Mikkel taky ne, takže stroj znovu zapnou. Alicia tomu už věří a chce najednou vypadnout. Nejdřív ale spálí všechny ty podivné věci, co našli v tom pokoji. A pak dostaneme halucinaci, vidinu, něco, jak někdo tančí u ohně. Je to jejich matka? Není? Ne, moment, vážně, co to je za postavu? Ve škole mimochodem pán elektrikář spravuje světla. Rozhodne se z nějakého důvodu kabely, na kterých pracuje, nechat funkční. Po naučení je, když pracujete s kabely, možná nejdřív, no, vypněte elektřinu. Já chápu, že je hezký si vedle rozsvítit, abyste na práci viděli, ale ne, vážně, možná je lepší tu elektřinu vypnout. Temná dívka tak proběhne kolem něj, elektrikář se chytne kabelů a zemře. Alicia mimochodem zůstává, ačkoliv předtím to znělo, jako že chce co nejrychleji vypadnout. Podivná temná holčička přichází ke spáleným věcem a zvedá lebku jelena. Popravdě si u spousty scén nejsem jistý, co vlastně mají naznačovat. Ze školy navíc zavolají Mikkelovi, jestli nechce pracovat u nich jako elektrikář, teda jenom na pár dní. Alicia je zatím v nemocnici, kde pracuje jako sestra a má špatné vzpomínky, které budou důležité později. Sara zatím pracuje v jejím obchodě, kde je tak temno, že bych tam jako zákazník nikdy nevlez. Jeden ze zákazníků ji tam dá masky, z čehož si jednu nasadí, a to nějak přinese další vzpomínky. Maminka tehdy Saře vytrhla zub. Cool. Alicia a Sara mají čas zase jenom pro sebe. Sara ukáže Alicii fotku jejich matky, na které má na sobě ten samý přívěsek, co má teď Nora. Pak se dozvídáme, že tyto přívěsky používala, aby je ovládala. Tím, že do nich dala kousek z nich. V případě Sary zub. U Nory? Vlasy. Vážně, jenom vlasy? Později vám řeknu, co si vzala od ostatních, ale Nora dopadla dost dobře. Přišla jenom o kus vlasů. Proč to u ostatních muselo být tak dramatický? Pak se taky dozvídáme, o co přišla Alicia. Nehet u nohy. To je nechutná scéna. Ve škole to navíc nejde moc dobře, když Nora trochu zešílí a holce, která ji šikanuje, párkrát zapíchne kružítko do ruky a pak ji ještě zmlátí. Můj problém s tímhle vývojem je, že tam není vidět žádná velká změna. Nora se od začátku filmu chová zvláštně a pak najednou z ničeho nic udělá tohle. Není tam vidět, jak ji babička postupně ovlivňuje, prostě je od začátku trochu zvláštní, takže nic z toho, co dělá, nemá tak velký efekt. Nora jde na zahradu, kde potká podivnou temnou holku a jdou si spolu hrát. Kam? Do bytu Sary, kde má kůl racka, zajímavý záběr. Tam ji donutí vykopat si vlastní hrob a zabijí ji. Dozvídáme se tak, že tajemná dívka je naše komatózní matka. Není mimochodem jediná šance, že jedna osoba s lopatou dokázala tohle vykopat za pár hodin.
Nora a temná dívka přicházejí k ležící babičce, aby se spolu mohli spojit. Babička se dostane do Nory a má nad ní už plnou kontrolu. To je skvělý. Mikel a Alicia mimochodem hledali Noru několik hodin a pak se vrací domů, kde ji najdou sedět na schodech. Pak jim další den dojde, že Sara je pryč. Problém ale je, že venku pes začne vyhrabávat mrtvou tetu z jejího nyní květinami pokrytého hrobu. Nora pak pod kontrolou babičky psa v noci zabije. Alicia se probouzí a jde se podívat, co se děje, ale Nora leží klidně v posteli. Jde se tak mrknout na její matku. Tam se rozhodne prohledat věci její matky a pak nám dojde, že to byl jenom sen. Ale Alicia má něco v plánu. Mikel veze Noru do školy a taky Alicia s matkou sama. Doběhne tak do jejího pokoje a stejně jako ve snu jde prohledávat věci její matky. A Nora je mimochodem doma, vykašlala se na školu a pak se matka v těle Nory sama odpojí. Alicia přístroj rychle znovu zapne, ale dostane výhrušku, že pokud něco řekne tátovi, tak ho zabije. Pak máme krásnou večeři a Alicia, aby vyvolala reakci z její matky v těle Nory, začne vyprávět o tom, jak její otec zemřel. Alicia se Sárou si jenom hráli a tak, aby vyděsili a překvapili jejich otce, dali na schody sklepa jelení lebku. Otec šel dolů, Alicia se schovávala pod schody, aby ho chytla za nohy, otec spadnul a napíchnul se na jelení paroží. Matka je tedy od té doby vinila za smrt jejího manžela, jejich otce. Nora, tedy matka, se vážně naštve a odejde od stolu a Mikel se taky naštve. To je výhoda. Nora si popovídá s babičkou ohledně toho, koho zabít. Alicia má v plánu nechat naživu, ale Mikela chce zabít, aby Alicia trpěla co nejvíc to jde. Matka je ale pryč, už neleží v posteli a na půdě se ozývají divné zvuky. Alicia tam okamžitě vyleze a jde se podívat, co se děje. To je chytrý. Co tam najde? Jelení lebku. Tu, která zabila jejich otce. A na stropě je její matka, která je teď jaksi temně zomboidní. Alicia propadne stropem a Mikel doráží domů. Tady přichází pomsta. Když Mikel přijde dovnitř, Nora ho naláká do sklepa, aby ho zabila, takže ho strčí dolů ze schodů. Ačkoliv otec to tenkrát nepřežil, Mikel pád přežije. Zpátky k souboji mezi matkou a dcerou. Alicia je zraněná, protože právě propadla podlahou a vidí, že teď je na posteli, kde bývala její matka, na přístroji připojená Nora. Matoucí. A pak matka znovu zaútočí, ale to přiběhne i Mikel. Tady jsem byl příběhem popravdě dost zmaten. Matka ve svém starém těle bojuje s Mikelem a nakonec matku zabije, čímž matka přejde plně do Nory. Nora zaútočí a otec Noru schodí dolů z okna. Alicii dojde, že má ještě šanci zachránit jejich dceru a tak začne matku oživovat, aby na poslední moment přešla zpátky do svého starého těla. V tu chvíli se Nora nadechne. Matka je oživena a znovu na přístroji. A Nora je taky naživo. Zdá se, že na konci je všechno v pořádku, ale Nora v bezvědomí mluví se svojí babičkou. A hele, kdo je tam taky? Pan manžel, táta Alicie. Nora řekne, že babička musí jít s dědečkem do nebe a vypne přístroj. Babička umírá a dědeček se mění na démona. Nora se probouzí a po nějaké době se konečně stěhují pryč z toho prokletého domu. Nora pak ale začne škrábat prstem na sedadlo, stejně jako to dříve dělávala její babička. A tak je možná stále někde v ní. A bože. Takže jak hodnotím film La Influencia? Podprůměr, nebavil jsem se. Herecké výkony nebyly nic moc, vývoj postav byl podivný, některé scény se tam zdály prostě navíc, aby natáhly čas, spousta scén byla pomalá a nezáživná a když už se něco dělo, bylo to zmatečné spíše než děsivé. Nebyl jediný moment, kdybych se při tomto filmu bál a sem tam jsem se cítil jenom znechuceně. Není tady vyloženě nic, co by mi říkalo, že se jedná o film, který bych vám měl doporučit, a tak bych vám řekl, že nemá cenu se na něj dívat. Samozřejmě, pokud se vám tento film líbil, je to v pořádku, každý máme jiný vkus, ale mě osobně vůbec nezaujal.